proč jsem přijal pozvání do show Jana Krause. My se s Honzou známe 35 let, Krause je takový můj otec, co se týká té duchovní stránky. Mě hodně věcí vysvětluje, bude vysvětlovat a proto jsem neodmít pozvání, navíc když to má být jako, že to je tajný. Proto jsem přijal pozvání do show Jana Krause, jakože když otec zve své děti a on je nezve, no v podstatě to neví, že přijdou jeho děti, no tak já se považuji za jeho syna, tak jako. Já myslím, že jsem ve výhodě, že se známe, takže se budu ptát já. Já se budu ptát, jak to má s tím stářím. Já vím, že tady v tom pořadu se hodně lidi bojí. Já se nebojím. Byl jsem v tom pořadu už dvakrát. Jednou jsem upadl ty jedný kolegyně do klína, pač tam byl schod. Po druhý jsem zase něco provedl. Teď po třetí uvidíme. Ale já se cítím docela v pohodě. Já jsem trošku exhibionista, takže naopak se těším. Jsem vzrušenej.